jste vy? No teda, kdybych si to brala osobně, tak se naštvu, nevypadáš nadšeně, že jsem přišla. Já jsem čekala děti. No. Tak děti tě odpouštím. No. Když tady měli být, škola jim dávno skončila. Tak nevím, a teď, když jsem šla za tebou, tak jsem z jejich bytu slyšela nějakou hádku. Jako... Ne, já jsem nechtěla poslouchat, samozřejmě, ale bylo to slyšet až ven. Jakou hádku, o čem? Co jsem pochopila, tak se děti zlobily, když jim ta hysterická fiflena řekla, že jim tata zakázal za tebou chodit. Co to je za blbost? No já nevím, já jenom říkám, co jsem slyšela. Neslyšela se to špatně. A je, hele, Víky, všechno je možný. A víš co, hele, nebo si to ta holka vymyslela? No, ona bude pěkně zákeřná, koukají to z očí, takový to podrazáctví. Má oči jak jezevčík a to jsou pěkně zákeřní psy. Proč mi to nebere? To mi to nebere. Aha, se jí třeba bojí? Nebo že by se fakt naštval? Nic. Nic? Hele, tak se zeptej jí, ona ti to určitě řekne. Tyhle hysterky se nechají snadno vyprovokovat. To by nebylo moc diplomatický. Skončilo by to pěkným průšvihem. Jo, by jsi jela do huby, viď?